Na nové reportáže z regionu se můžete podívat právě teď. Dobrý den. Celkem 14 miminek přivítali v minulém týdnu zástupci Rožnovské radnice mezi nové občany města. Kromě růžiček, které byly určeny maminkám, na ně čekaly drobné dárky, pamětní list, poukaz na roční členství v knihovně a krásný doprovodný program v podání žáků základní školy Záhumení. V obřadní síni Rožnovského městského úřadu proběhla ve čtvrtek 21. března další slavnostní událost. Vítali se zde noví občánci města. My jsme moc rádi, že Rožnov má mladé rodiny, že je zajímavým místem pro rodiny a že se tady rodí děti, které pevně věřím, tady stráví dětství a mládí, pak možná na chvíli vyrazí do světa, ať už se zkušenostmi nebo za studiem, a samozřejmě budeme moc rádi, a já to rodičům říkám, když se pak zase zpátky vrátí, protože Rožnov má možnost mít nádherné kořeny, je to krásné místo k žití a je to město s velkým srdcem. Tentokrát se jednalo o 10 holčiček a 4 malé chlapce. Jejich rodiče si pro ně převzali sadu keramických talířků s oblíbeným krtečkem, ponožky s rožnovským erkem a pamětní list. Pro maminky byla připravena také obligátní růžička. Ke gratulaci se připojila i Rožnovská městská knihovna. Já mám takovou milou povinnost přivítat malé občanky také mezi čtenáře, protože čtení je důležité od malička, čím dříve, tím lépe. A my díky projektu Bookstars knížkou do života dáváme dětem a jejich rodičům dárkovou tašku, ve které kromě nějakých informací a samozřejmě knížky pro miminko najdou také poukaz do knihovny na zdarma registraci. Buď to pro rodiče nebo pro miminko. Zpěvem, tancem a jedným slovem přišly nové občánky potěšit také žáci základní školy Záhumení. Když narodí se maličký, dar vidění má podvíčky. Pro mě je to hodně emoční záležitost, protože mám dvě malé děti a protože si vybavuji, jako by to bylo před několika měsíci, když jsme takhle vítali mé děti v Rožnově a když jsem si vezl z porodnice a dneska je to jako lusknutím prstu a jednou už chodí do školy a druhé se na tenhle krok chystá, tak vím, že ten čas úplně strašlivě rychle. Je to fráze, kterou mnozí vnímají, dokud ji fakt neprožijí, tak přeju těm rodičům, kteří mají ty nejmenší miminka, aby si užili tu dobu, aby si opravdu užívali ten dětský pláč, ten dětský křik, první zoubky, protože to prostě k tomu patří a je to nádherné, i když to někdy se slzami. Od sklepa až po půdu ožila ve středu 20. března základní škola Tyršova tradičním dnem otevřených dveří, který je určený především rodičům a přátelům školy. Mezi novinky, které mohli návštěvníci vidět, patřila prezentace odborných učeben, digitálních pomůcek žákovského parlamentu nebo nového spolku rodičů. Připravena byla řada vystoupení a nechyběl oblíbený bazárek. Také letos bylo živo na chodbách a ve třídách základní školy Tyršova ve Frenštátě pod Radhoštěm, kde uspořádali každoroční den otevřených dveří. Během dopoledne měli nejen rodiče možnost nahlédnout do běžné výuky. Na odpoledne tradičně už patří prezentaci zájmové činnosti, čili kroužku, kterých vlastně letos máme otevřených celkem 19 zdarma, potom také prezentaci odborných učeben a také činnosti školní družiny. Ve škole se dlouhodobě snaží reagovat na trendy dnešní doby a rozvíjet digitální technologie. Kromě 3D tiskárny a brýlí se návštěvníci mohli seznámit s novou pomůckou 3D perem. Na škole jsou dvě a využívat je budou především ve výtvarné a pracovní výchově. Ta hlavice má až 200 stupňů. Práce, ať by si někdo řekl, že vypadá jednoduše, tak je velmi komplikovaná a náročná. Záleží na tom, jaký přítlak tomu dáváte, jestli jste vysoko s rukou nad pracovní plochou nebo nízko, kdy pustíte palec, aby vám pero přestalo fungovat, protože jinak musíte pracovat, že to malování je vždy jenom jednou linií, jedním tahem. Odpoledne bylo v pravidelných hodinových intervalech připraveno vystoupení pěveckého sboru Švitorky a se svým pásmem v německém jazyce se předvedli také starší žáci. Prezentoval se i žákovský parlament, nový spolek rodičů Tyršan, historie školy a v prostorách prvního patra probíhal oblíbený prodejní bazárek, který si přichystali žáci druhého stupně. Program byl pestrý a nabitý od rána až do 17. hodiny.
Trendy v současném alternativním divadle, čím se zabývá Nahé divadlo a jaké inscenace aktuálně předvádí. To vše nabídla přednáška v Rožnovském klubu seniorů. Jeho členové se letos mohou pyšnit i krásným druhým místem v soutěži Přeplavme svůj kanál La Manche. Rožnovský klub seniorů je stále velmi aktivní. Nejen pro své členy připravuje řadu pestrých akcí. Jednou z nich byla i přednáška, která měla za cíl představit místní alternativní divadlo. Seniori všeobecně nemají povědomost tady o tomto druhu alternativního divadla a vzhledem k tomu, že vlastně nemáme ani možnost nějak nabídnout, co se vlastně odehrává, kde co hrají a jaké tituly mají, tak jsme se domluvili právě s panem Chytilem a pozvali jsme ho na dnešní odpoledne, aby vlastně seniorům odprezentoval Nahé divadlo v podstatě od začátku až do konce, aby jsme měli povědomost, co to vlastně je, abychom se na ně mohli přijít podívat. Vedoucí souboru návštěvníkům přiblížil historii Nahého divadla a vysvětlil, jakou metaforu skrývá jeho název. Mluvil také o dramaturgickém zaměření nebo poetice, kterou se řídí. Pojetí té přednášky je osvětové, to znamená, že cílem té přednášky je seznámit posluchače, který nemá žádnou diváckou zkušenost s Nahým divadlem a možná nemá ani vůbec obecné povědomí o Nahém divadle, takže ho seznamuje se základními divadelními termíny a vůbec principy, které uplatňuje Nahé divadlo ve své tvorbě. Během února se rožnovští seniori opět zapojili do akce Přeplavme svůj La Manche, která slavila svůj jubilejní 10. ročník. Zúčastnilo se přes 800 plavců, to znamená, že jsme uplavali, co se teda podívám, 34 217 bazénů, což je v absolutní hodnotě 855 425 metrů. Oproti loňsku je to téměř dvojnásobné množství jak plavců, tak uplavaných kilometrů a teda netrpělivě čekáme na vyrozumění z Prahy, kde jsme ty výsledky poslali, kde jsme se teda umístili. Předpokládáme, že to opravdu bude bedna. Rožnováci se nakonec umístili na krásném druhém místě za prvními Českými Budějovicemi a slavný Lamaňský průliv překonali více než 25krát. K pravidelným akcím, které se konají před velikonočními svátky, patří vynášení mařeny. Už více než 10 let se takto vždy 2 týdny před Velikonocemi loučí se zimou děti z valašského souboru Sedmi kvítek. Tuto tradici udržují společně s Frenštátskou Astrou centrem volného času. Pěknu, pěknu, přeběle. Také letos si děti ze souboru Sedmi kvítek připravili říkanky, písničky a vynesli do řeky Lomné mařenu, aby tak utopili paní zimu a přivítali jaro. Smrt plave po vodě, smrt plave po vodě, už mařena leží a zuba máš keří, už mařena leží a zuba máš keří. Ona se nám utopila, aby děcka netrápila. Tato tradice stále připomíná jarní zvyky na Valašsku. Nejprve jsme mařenu nosili do řeky Lubiny a to jsme chodili jako soubor sami. A pak se nám to zdálo, že nás málo, takže si přizveme děti z frenštátských škol. Tak většinou to bylo tak, že ta mařena se vynášela opravdu už na tu smrtnou neděli. No a my to jsme posunuli na pondělí, protože jsme chtěli ty školy zapojit do toho. A právě pro školy si pracovníci Astry vždy připravují krátké hry a aktivity. I když ve městě už není sníh, zažili tentokrát děti poslední zimní koulovačku. Vyčarovali jsme hromadu sněhu a upláceli jsme sněhové koule, poslední sněhové koule letošního roku, letošní zimy. A pořádně jsme se skoulovali a snažili jsme se koule vyhodit co nejvýš. Posílali jsme si koule dokola, takže poslední pocit zimy jsme zakusili právě dnes. Kvůli velké zimě, která ten den panovala, přišlo méně dětí než obvykle, ale i přesto si vynášení mařeny všichni moc užili. Čekají nás velikonoční svátky a s tím je spojené, že mnoho lidí potom během těch svátků bude doma a bude se produkovat větší množství odpadu. My zachováváme ten svoz odpadu stejně jako je v běžné době, během běžného týdne, ale rádi bychom poprosili lidi z rodinné zástavby, aby ty nádoby dali před dům, jak jsou zvyklí. Pokud nebudou vyvezené v běžný den, tak ať je tam nechají, my vezeme následující den a hlavně apelujeme na obyvatele sídlištní zástavby, aby neparkovali před
popelnicema, aby umožnili ten vývoz těch sběrných nádob, protože pokud tam budou zaparkované automobily, tak ty popelnice nebudou vyvezené a ten odpad se tam bude množit. Z dnešních zpráv to je vše. Přejeme vám příjemné dny a na viděnou ve čtvrtek.